Zdravím opět u Farmingu. No a jdu zase opět se věnovat Tatře a teď si myslím, že už je to úplně poslední video ohledně Tatry. To si myslím, že já jsem s ní naprosto spokojený už. Tak kapacitu tady nechám a jdu samozřejmě do toho, že do automatu. Takže tohle nechám. To logo je tady zase samozřejmě, že se dá vypnout. Design si tady dám, aby tam bylo všechno. Barvička může být. Tady se udělaly změny. Tady se opravily ty světla, co tam nešvicily. A samozřejmě, že k Tatře je tady ještě tady tenhle ten souráček. Tak, u čeho začít? Začnu tady u tý. Tak, tady je změna, tady se vyhodil ten couvák tady z toho rámu. Jo, protože když se hodila konfigurace na rozmetadlo nebo na fekál, tak couvák vlastně zmizel s tímhle rámem. Jo, takže couvák je hozený tady dozadu, přímo na Tatru. Samozřejmě světýlka, že jo, ty tady nesmí chybět. A fo světýlek. Tak, tady u tohohle couráku se udělaly změny. Přidali se tady kurtny. No, samozřejmě balíky se tady dávají manuálně, že jo, to je spíš pro ty balíčkáře, co je moc rychlej na to. No tak nejdřív se tam neto a teď se tady budeš šmrdlit, ty pindjoure.
Tady právě byla nevýhoda v tom, že tady skutečně byly jenom 4 kurtny, takže to bylo docela divný na to upínání. Takže teďka to vyjde, na každý balík vyjdou 2 popruhy, 2 kurtny. No, když to vezmu, tak bych zase skládal obráceně. Já bych, bych to měl svázaný. Už je to klidně rozbourej, no. Já bych to měl svázaný. Ty vole, no. Prostě já a balíky to jde zkrátka dohromady, no. Když si dám vle super pomalej chod, tak to stejně rozbrdám. To je prostě umělecký dílo, no to. Takovýhle zvířata se málo kdy rodí, vole, no to. Tady tenhle ten pipin, tady bude dělat pořád bordel. A ty už si tady lehneš, ne? Jo, ale zrovna tak, jak nechci, že jo. Tak. Jo, teďka vlastně tady u toho původního, tady dole byla kapacita, byla tam jednička. To jsem absolutně nepobíral, čemu to je, protože jak si tam dalo cokoliv, tak tam vždycky ta jednička byla. Tak jsem to skryl, aby to nebylo vidět. Jo, takže když se to zakurtnuje, tak tady skočí kapacita, to, co je na tom souráku naložený. No. Jo, když se sem dají palety, tak tady budou zase, až se to zakurtnuje, tak se tam, tak tam budou palety. Jo, tady to teďka krásně vychází, co balík, to 2 popruhy. Ale stačí jenom jeden, že jo, záleží už potom na každém, jak se s tím chce cemcat, že jo. Já to dělám automat, takže mě to je úplně jedno. Ale ty 4 kurtny prostě tady byly málo, no. A samozřejmě, pokud to neodvážu, tak to prostě nevyložím, že? A je to pryč. No, rozmetadlo, to je jasný, že jo? Tak to už jsem ukazoval minule, že jo? No a tady je právě to, že tady, když se couvalo, tak ten souváček tady na tom rozmetadle a na té cisterně nebyl. Jo, jak se změnila ta konfigurace, tak to zkrátka zůstalo. Tak to zkrátka zůstalo tady na tomhle z tom rámu. A couváček zkrátka zmizel. No a tady u toho, jak jsem včera dával to poslední videjko, tak tam bylo, že cisterna nesvítila, tak už švící.
No a tady tyhle, na těchto těch bednách se nic nezměnilo, že tady se akorát přibyly ty pozičky a tady je couráček v té Tatře. Takže to je asi všechno, no, co bych k tomu tak dodal. No. Největší úpravy, které teďka tady na poslední proběhly, tak byla vlastně tady tyhle ty světla na té cisterně a tady na té tý... kde... tady na tom se předělávaly ty kurtny. Já jsem ani neměl páru ohledně tady, jak to tady vypadá, protože tenhle courák mě absolutně jako nezajímal. Protože já nejsem balíkovej ani paletovej, že a když to jde, tak prostě buď to sypat volně, anebo prostě autoload, takže prostě nějaký manuál, to z toho bolí ruce. Už jenom myšlenka, už mě bolí celé tělo teď, že jo, takže. No takže to je k Tatře vše, takže Máňa bude pod lídem. No a to už je poslední. No já už prostě do týhle jsem s ní naprosto spokojený, takže já už prostě do tohohle stroje nezasáhnu. Mně se páčí velice. Takže čus, bus, autobus.